Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda dělnické strany sociální spravedlnosti opět po čase, pan Tomáš Vandas. Pane předsedo, vítejte a dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Dneska máme 19. března, Josefa. Kromě toho, že je Josefa, tak bylo i dneska poslední den, kdy měly být odevzdány a zveřejněny kandidátky do evropských voleb. Stihli jste to? Tak předně přeji všem Josefům, pokud už to tedy byly zmíněno, vše nejlepší k svátku na úvod. To i vade mě. Ano, stihli jsme to, my jsme kandidátní listinu pro volby do Evropského parlamentu odevzdali již včera. Myslím si, že ta kandidátní listina je opravdu kvalitně naplněná. Já jenom v krátkosti zmíním, že já jsem tedy byl vybrán jako lídr kandidátky do eurovoleb. Za mnou na druhém místě je olympijský vítěz Ota Zaremba. Na třetím místě je výkonný místopředseda Jiří Štěpánek. A pak máme na kandidátce spoustu zajímavých lidí různých profesí. A jsou tam například lidé jako zastupitelé města, radní města Duchcova, pan Jindřich Svoboda. Myslím si, že opravdu je to široká spleť kvalitních lidí. Jenom podotýkám, že my kandidujeme ve spolupráci s další politickou stranou Národní fronta a kandidujeme pod názvem Dělnická strana sociální spravedlnosti / za národní suverenitu. Protože si myslím, že je opravdu důležité klást důraz na to, co chceme a co požadujeme, a my chceme, aby Česká republika byla suverénní zemí, abychom si vzali zpět ty rozhodovací pravomoci, aby o nás nerozhodovali v Bruselu, co smíme nebo nesmíme. Takže to si myslím, že je pro nás priorita a samozřejmě bychom uvítali, aby se Evropa vrátila k těm svým kořenům, to znamená ke spolupráci samostatných a suverénních států v hospodářské oblasti. A to, o to nám jde především, protože vidíme ten trend, který dnes je, to směřování k tomu jednotnému totalitnímu eurostátu, který skutečně krůček po krůčku ukrajuje ty jednotlivé svobody občanům, aniž si to možná ti lidé uvědomí a uvědomují vůbec, kam to směřuje. Takže myslím si, že nabízíme opravdu kvalitní kandidáty a teď je jenom na lidech, aby vybrali správně a aby vůbec k těm volbám šli, protože já také apeluji na to, že ty volby jsou velice důležité. Já vím, že mnozí lidé si to často neuvědomují a říkají, já jsem proti Bruselu, já jsem proti Evropské unii, tak těm volbám nejdu, ale samozřejmě je velice důležité, koho tam bude mít Česká republika, zdali tam bude mít ty stávající kolaboranty, kteří tam sedí dnes, anebo tam budou lidé, kteří se opravdu budou brát za tu Českou republiku, za naši suverenitu a svobodu. Takže já si myslím, že to je diametrální rozdíl. Pane předsedo, vy máte ve svém programu volebním programu a vůbec ve svých tezích programových vystoupení z Evropské unie, vystoupení ze struktur NATO. Ano. Mnozí lidé tvrdí, podobně jako u dalších stran, například SPD, no tak oni mají na jednu stranu v programu vystoupení z Evropské unie a potom tam dávají své poslance. Tak jak to mám rozumět? Tak to jim jde jenom o ty koryta. Vysvětlete, proč to musí být takto a ne jinak. Samozřejmě určitě nejde o ty koryta, protože to je přesně ta mílka, jak si často lidé myslí a jak také uvažují trošku zkratkovitě a zkráceně. Samozřejmě pokud existuje něco jako Evropský parlament a Česká republika má tam svoje zástupce, stejně jako mají jiné členské státy Evropské unie, no tak je přece logické, že do Evropského parlamentu budeme kandidovat, abychom společně s dalšími nám podobně naladěnými stranami, národními stranami, prosazovali to, co považujeme za důležité, jak už jsem řekl, změnu té Evropy k tomu, aby se vrátila k těm svým kořenům. Takže pokud bychom uspěli a uspěli by podobně národně orientované subjekty i v jiných zemích výrazněji, zabodovali by, no tak by samozřejmě ta pozice toho směřování k té totalitě byla velice složitá, protože bychom začali prosazovat úplně jinou vidinu Evropy. Takže proto tam kandidujeme, proto tam chceme mít svoje zástupce, proto chceme změnu Evropy k lepšímu a proto chceme prosazovat ten národní program i prostřednictvím těchto eurovoleb, protože ono se to nevylučuje. Pokud bychom rezignovali na to, že bychom nekandidovali a podobně by uvažovali i
ti ostatní, kteří mají vystoupení. Přesně, přesně tak. No tak bychom uvolnili pole pro ty fanatiky eurounijní, kteří by prosazovali čím dál tím větší přenášení pravomocí, že bychom přišli úplně o to poslední, co máme, o ty zbytky a sami bychom vyklidili pozice a to přece nechceme. Takže proto kandidujeme do toho Evropského parlamentu, proto tam chceme prosazovat ten náš program. Rozhodně se nejedná o žádné koryto. Já si myslím, že každý, kdo sleduje dlouhodobě třeba mě nebo dělnickou stranu, tak ví, že nám nikdy o žádná koryta nešlo, ale prostě chceme prosazovat to, co si myslíme, že je správné a potřebné pro naši zemi. Ono také je nutné dodat, že při stávající legislativě a složení sněmovny a senátu, tak ani není možné podle Lisabonské smlouvy z té Evropské unie vystoupit z jednoho prostého důvodu, protože za prvé sněmovnou ani senátem neprojde referendum. Ano. A za druhé, druhá možnost kromě referenda je dvoucetinová většina parlamentu, tedy sněmovny a senátu. Tam to taky neprojde. Takže i když vy máte, jako některé další strany, vystoupení z té Evropské unie, tak ono se to zkrátka to nejde udělat. Samozřejmě to jediná šance by byla prostřednictvím, jako byl Brexit a tam vidíme, jaké to, a to je podle mě i záměr ze strany Evropské unie stížit ten odchod ano. Velké Británie, protože já si myslím, že to není tak černobílé, jak to vypadá, že vlastně Británie není schopna se dohodnout a že nejsou schopni doladit ty smluvní podmínky. Samozřejmě házejí jim klacky pod nohy, tak aby jim co nejvíce stížili ano. ten odchod z té Evropské unie, aby se vlastně ukázalo, že to nemá vůbec smysl odcházet z Evropské unie, že ty státy vlastně, které odcházejí nebo by odešly, tak nejsou schopny si sami poradit bez té Evropské unie, že nemají žádnou vizi, žádnou budoucnost, takže to je samozřejmě velice cílené, ale jak říkám, kandidujeme právě, abychom se pokusili o změnu, abychom si začali brát zpět to, co nám náleží. Svobodu, suverenitu, protože to si myslím, že je to, co ke každému přece svobodnému národu patří. Druhá věc, dnes byly odevzdány, musely být odevzdány ty kandidátky a ono problesko, že snad kandiduje kolem 40 subjektů. Co upřímně, na to říkáte? Upřímně, já jsem to čekal, protože už před 5 lety při posledních eurovolbách kandidovalo tuším 38 politických stran a tudíž mě ani nepřekvapilo, že těch stran je nyní víc. Čekal jsem ještě tak 42, 43, byl můj tip, nicméně těch 40 je prostě to, co jsem já očekával a víte, ono to také vychází z toho, že najednou se tady vyrojilo mnoho nových politických uskupení, kde kdo si zakládá svoje, když pominu pana Teličku, pana Štětinu a další subjekty, tak ono je samozřejmě velice jednoduché v těchto eurovolbách kandidovat pro politickou stranu, protože sestavíte jednu kandidátku pro celou republiku, zaplatíte kauci 19 000 korun, což je víceméně levná reklama, protože se o vás bude vědět v celé republice a každý občan dostane do schránky hlasovací lístek. Takže vůbec mě nepřekvapuje, že ten počet je výrazně vyšší než třeba při parlamentních volbách, kdy musíte zaplatit kauce 266 000 korun. Takže je to něco, s čím se musí počítat. Já chápu, že i občané se v tom těžko orientují, protože vycházet z toho počtu těch stran, těch různých názvů, to si myslím, že je velice složité a proto já apeluji na občany, aby skutečně dávali přednost těm prověřeným stranám. Jako dělnická strana je tady 16 let, prosazujeme ten program dlouhodobě cíleně. Myslím si, že jsme měli v mnoha věcech pravdu a čas nám dal za pravdu. To, co už jsme prosazovali před 10 lety, tak se potom stalo během několika let běžnou normou a z toho by měli i lidé vycházet. Takže já vím, že často je ta paměť krátká, že lidé si často nevybavují ty souvislosti, ale zkuste se na to podívat a i chci poděkovat právě Svobodnému rádiu za to, že jsou tady ty čtené ukázky třeba z té naší knihy 15 let boje, protože tam je třeba přesně jasně vidět, co už jsme prosazovali před 10 lety,
co jsme říkali a oč jsme usilovali. Takže ano, to si myslím, že je naprosto jasné. A najednou se tady vyrojí velká řada nových stran, kdy všichni se tváří jako vlastenci národní strany, protože ono je to najednou módní a dají se na tom získat hlasy. Tak každý dneska si navlékne ten národní trikot a bude křičet, jaký je velký vlastenec, byť ještě před pár lety vůbec ani nevěděl, co to vlastenectví a nacionalismus je, a naopak by si ještě štítivě předtím uplivil. Takže skutečně zvažujte, koho podpoříte v těch nadcházejících evropských volbách. Máte pravdu, já jsem zrovna dneska četl v té části o tom, že jste v roce 2009 byl stíhán za výrok, že nás čeká veliká imigrační vlna tsunami. Přesně tak, ano. To už je dnes legendární výrok a vezměte si, že já jsem byl za tuto větu, já jsem byl postaven před soud, ano. Byl jsem odsouzen, díky tedy amnestii Václava Klause jsem byl nakonec omilostěn, ale skutečně dneska vlastně to, co já jsem řekl, tak dneska se stalo běžnou normou a kde kdo dneska mluví o nebezpečí a hrozbě imigrace daleko ještě expresivnějšími výrazy, než třeba jsem mluvil tehdy já, a skutečně se to převtělilo do té běžné normální politické hantýrky, do té mluvy, a nikdo za to souzen a trestán není. Zatím třeba se bude přituhovat. Víte, že pan Hamáček vyhrožuje veřejně, že pozor, policie o vás ví, sleduje vás, kontrolujeme vaše výroky. Naprosto něco neuvěřitelného a skandálního, pokud se jedná o člena vlády České republiky. Nehledě na to, že mě to strašlivě připomíná norimberské zákony, kde si nacisté schválili, že velmi vysoké tresty za hanobení Třetí říše. Takže to je něco obdobného, že pan Hamáček a prezident policejní vyhrožují, že všechno sledují a budou trestat za výroky, za myšlenky, za názory, jenom protože to je napsané na tom Facebooku. Nepřipadá vám to, pane předsedo, naprosto stejné, jako to bylo v tom roce 35? No, samozřejmě, to máte naprostou pravdu. A hlavně si všimněte, kam jsme se posunuli v tom vnímání té takzvané demokracie od roku 1989, kam to vůbec šlo, protože pokud my starší si pamatujeme na rok 1989, kdy jsme v ulicích tedy byli a kdy jsme chtěli především svobodu pro názory, svobodu myšlení, abychom se nemuseli bát toho, že nás bude někdo trestat za pronesenou větu, myšlenku, článek, prostě názor. No a ono se to posunulo k tomu, že dneska se skutečně začíná zase hlídat, kdo co řekne veřejně, aby případně, pokud to nekoresponduje s tím, co je oficiálně povoleno, byl ten dotyčný člověk trestán a odsouzen. To je naprosto něco skandálního. Já neustále slýchám vlastně o tom, jaký byl předchozí režim komunistický, totalitní. No ale, vážení posluchači, ten dnešní režim je daleko ještě totalitnější a nebezpečnější, než byl ten předchozí. On si to málo kdo uvědomuje, protože tady není žádná demokracie. Liberální demokracie, což je tedy termín, který se terminus technicus dneska používá pro současný režim, tak liberální demokracie je obyčejná brutální totalita, která neustále oklešťuje svobody občanů. To je naprosto jasné a to si musíme přiznat a také uvědomit. Ono taky současný režim udělal cár papíru z Ústavy České republiky, kde se ve článku, mám dojem, že 3 a 4, píše, že svoboda slova je ústavou zaručená a jakákoliv cenzura je nepřípustná. A podívejme se právě na ty příspěvky, tak se mažou, cenzurují. Ano. A nejenom to, ale stejně jako v hitlerovském Německu se za názory bude zavírat. A nejenom v hitlerovském Německu, i v 50. Ano. letech, v nejkrutějších dobách komunistické totality se za názory zavíralo. Takže my jsme se vrátili částečně do 50. a částečně až do 30. let minulého století. Je to hrozné. Je to skutečně neuvěřitelné a málo kdo si to uvědomuje, že
demokracie a svoboda není o tom, že půjdete o víkendu do nákupního střediska, že budete mít plný nákupní košík, protože to je pouze takovéto pozlátko, kterým si tento režim udržuje jakousi loajalitu a samozřejmě poslušnost těch lidí. Nicméně podstata je daleko otřesnější a neuvěřitelná, když si uvědomíte, že vlastně dneska máte pouze jeden oficiální povolený směr, názor, a pokud vybočíte z řady, pokud nechcete respektovat ta pravidla, která tento režim nastavil, no tak se okamžitě stáváte extremistou, neonacistou, rasistou. Vemte si, že dneska je vlastně každý druhý člověk, který má jiný názor, než je ten oficiálně povolený, no tak je extremista. Přesně, a jste tak, extremista, ne? Jenom to, že chcete prosazovat, že manželství je svazek mezi mužem a ženou. To jste extremista. Jste extremista, když odmítáte nějaké nesmyslné gender kvóty na dosazování do pozic vyrovnaně muž a žena. To jste okamžitě extremista. Když řeknete, že nějaké nesmysly zavádění toalet pro třetí pohlaví, že to je nesmysl, okamžitě jste extremista. Když odmítáte jaké si ty trendy, že dítě si bude moci určit pohlaví podle nálady, dneska se cítím klukem, zítra budu holčičkou, okamžitě jste extremista. Takže dneska se to vnímání posunulo do naprosto šílených úplně parametrů, kdy vlastně to, co bylo normální a tradiční, a vy to vyznáváte, tak se posunulo do těch extremistických pozic a takové ty nesmyslné úchylárny, gender, fanatici a různí pošuci, kteří dneska chodí po ulicích, no tak ti jsou vlastně dneska podle těch nových měřítek běžnými normálními lidmi. Já říkám, že to by dneska nestačil Zwockhaus na to, protože všechny takovéto pošuky pozavírat do blázince, protože to jsou nemocní lidé. A opravdu my, kteří to zastáváme, ty tradiční hodnoty, tak my jsme dneska v pozici extremistů. Přesně tak, ale vrátíme se teď zase zpátky k těm volbám. Ano. Kandiduje 40 stran. Nemáte obavy, pane předsedo, že se ty hlasy pro ty opravdové vlastence rozdrobí tak, že se tam nedostanou přes 5% a dostanou se tam právě ty mainstreamové strany, ty eurohujerské strany, víme, že všichni poslanci za ANO, co tam byli, takže hlasovali Topku tehdy ještě a STAN a já nevím další lidovce, tak hlasovali proti České republice. A nemáte obavy, že se ty opravdu vlastenecké hlasy rozdrobí tak, že celá ta vlastenecká fronta ostrouhá? No, samozřejmě mám velice obavy a teď je potřeba si říci z čeho. Za prvé tedy to, co jste zmínil, že máme tady nepřehlednou spleť různých stran a já mám někdy pocit, že je to snad záměrně děláno, aby se to rozdrobilo, protože najednou vám vznikají, jak už jsem řekl, nové subjekty, které tady nikdy nebyly, nikdo o nich neslyšel a prostě tváří se, že jsou spasiteli, že jsou nositeli národních hodnot a podobně, což je jedna věc. A druhá, ze které mám obavy, tak je nízká volební účast. Protože strany, jako je dělnická strana nebo jiné národovecké subjekty, tak my čerpáme z těch voličů, kteří jsou negativně naladěni proti Evropské unii, kteří chtějí změnu, kteří nechtějí tolerovat ten směr, který je dneska Bruselem nastaven. Takže z těchto voličů my čerpáme a my je oslovujeme. A tady je velké riziko toho, že pokud ti lidé, kteří jsou negativně naladěni vůči Bruselu, nepůjdou k volbám, no tak z toho bude jednoznačně zase profitovat ta eurohujerská fronta v čele s Topkou, STAN, ano. Piráty, ANO, prostě všechny tyto subjekty z toho samozřejmě budou logicky profitovat, protože oni oslovují ty voliče, kteří jsou vstřícní vůči tomu, co se dnes děje v Evropské unii, a ti lidé v drtivé většině k těm volbám půjdou. To je naprosto jasné. Takže my to máme velice stížené nejenom tím počtem těch politických stran, které se najednou vyrojily, ale i tímto faktorem, kdy skutečně se obávám, že ti lidé k těm volbám nepůjdou. Vemte si, že před 5 lety byla ta volební účast 18%, ano. Na Slovensku dokonce 13%.
což je naprosto neuvěřitelné. A já se obávám, že ta volební účast se bude pohybovat kolem 20%. To je můj odhad, že může být třeba nepatrně vyšší, ale rozhodně to nebude něco, co by zamávalo, že by najednou vyskočilo na dvojnásobné oproti 5 letům. A všimněte si, že také ani nikdo neburcuje k těm volbám, aby lidé šli. Ale to je záměr. No samozřejmě přesně tak. To je přesně ono, protože nikde se v tisku neobjevuje o články o důležitosti evropských voleb, pojďte k volbám, rozhodneme. To nikde není. Prostě mrtvo po pěšině. Ticho, vy si seďte doma, vy co jste nespokojení, vy nám do toho nemluvte a my, kteří chceme tu krásnou, jednotnou Evropskou unii, no tak my k těm volbám půjdeme a rozhodneme si o té krásné budoucnosti, která nás... Ve Svaté říši. Ano, která nás v tom čeká. Takže to je samozřejmě velice dobře připraveno a proto já neustále, kudy chodím, tak hovořím o té důležitosti těch voleb a říkám, pojďte k těm volbám a nenechte to té sebrance kolaborantů, aby se tam zase usalašili na dalších 5 let. Ještě jedna věc je velice dobrá, aby se řeklo. Všichni ti, kteří nesouhlasí s Evropskou unií a nesouhlasí například se Senátem, tak nechodí k volbám a vy tím snad dali najevo svůj protest a nechuť k těmto institucím. Ale oni s tím počítají. Podívejte se jenom, pane předsedo, jak dopadly senátní volby kvůli malé účasti. Dostali se tam nejhorší hajzlové, gauneři, kteří jasně řekli, že jsou proti demokracii, protože tam řekl nějaký senátor, že jakmile do senátu dojde jakýkoliv zákon o referendu, tak ho senát, to je ústavní zákon, ano, jednou proždy zamítne. A díky čemu se tam dostali? Neúčasti těch, kteří nesouhlasí a nedali tam novou krev. V evropských volbách totéž. Totéž, a viděli jsme to, pane předsedo, my teď v sobotu na volbách na Slovensku. Ano, přesně tak. Vemte si, že na Slovensku, pokud tedy se posuneme k těmto volbám, což je také velice důležité téma, tak byla 48% účast těch lidí, kteří tedy mohli ovlivnit tu volbu hlavy státu. A já myslím, že dneska mnozí z nich procitli a uvědomili si, jakou třeba udělali chybu, že vůbec k těm volbám nešli, protože co teď mohou Slováci dělat? Z čeho mají teď vybírat? U nás v České republice, když si vezmu ty poslední prezidentské volby, tak byla ta situace jednoduše s tím, že na jedné straně stál Zeman, který sice je negativně vyhraněný vůči dělnické straně, mluví o nás jako o extremistech, neonacistech, kvůli tomu, že spolupracujeme třeba s Marianem Kotlebou, ale zase má názory proti migraci, nechtěl by příliv imigrantů, prostě brání svým způsobem ten český prostor. A na straně druhé byl tady profesor Drahoš, který vyznával ty naprosto úplně odlišné prounijní, proevropské, prostě ty správné názory, jak je dnes prezentoval. Takže se skřípěním zubů jsme tedy podpořili Miloše Zemana. Myslím si, že jsme udělali dobře. Ale na Slovensku, když si vezmu, tak tady na jedné straně máme paní Čaputovou, kterou před měsícem ještě nikdo neznal. Nikdo o ní nic nevěděl. Podobně jako o Macronovi. Ano, přesně to je ten naprosto stejný scénář. Najednou se objevila nějaká osoba, vzali ženu, blondětou, půvabnou, která vypadá dobře, to si musíme přiznat samozřejmě. Ono to působí jako lákadlo především tedy na ženy, kteří budou v hojném počtu volit. Nikdo už se nedívá na ty její názory, co ona prosazuje. Najednou tady se udělala mediální kampaň, marketing, najednou je tady osoba, o které jsem se dočetl, že už dlouhodobě je aktivní, že pomáhala řešit nějakou skládku někde, že je známá v tom neziskovém sektoru a já nevím co všechno. No už se tady tvoří legenda, taková ta umělá, samozřejmě cílená a zapůsobilo to tak, že tato osoba, kterou ještě před měsícem nikdo neznal, získala 40%. A
jejím soupeřem v prezidentských volbách je člověk, který dlouhá léta působí v roli eurokomisaře, je to bruselský byrokrat, který najednou procitl a začal mluvit o křesťanských a národních hodnotách, no tomu přece nemůže nikdo ani věřit. To je tak falešné a neupřímné, že to by ti voliči museli být opravdu tupci, aby si řekli, že najednou tento člověk se probudil a obratem se je z něj národovec a člověk, který bude prosazovat slovenské národní zájmy. Takže ta volba dneska je velice složitá a těžká. A já se vůbec nedivím, já si myslím, že ta volební účast bude ještě nižší. Protože mnoho voličů, třeba kteří podpořili Štefana Harabina nebo Mariana Kotlebu, dneska skutečně nemají z koho vybírat. Ano, oni si zvolili tím v tom prvním kole, já jsem to prohlásil už hned po výsledcích tady do rádia, že na Slovensku v prezidentských volbách vyhrál Sereš. Protože oba dva kandidáti jsou Serešovi. Ano. Kdo asi tak zaplatil kampaň paní Čaputové? Samozřejmě, to je přece naprosto jasné. Ona musela dostat nejenom finance, ona musela dostat poradce, marketingové odborníky. To stojí peníze. To jsou obrovské finance, které prostě do toho museli napumpovat, aby vytvořili tento mediální objekt, který najednou tedy má spasit Slovensko a prý vyjadřuje naději na změnu, protože všechno bylo špatné a ona jediná má tu svatozář, která to Slovensko přivede na tu správnou cestu. A teď je myšleno, co je ta správná cesta. No ta správná cesta je samozřejmě ta proevropská, prounijní, LGBT, gender, adopce dětí, homosexuály, Istanbulská úmluva, prostě všechny tyto aspekty, které se dneska prosazují v rámci Evropské unie, které hýbou Evropou, no tak ona je velkým zastáncem tohoto směru. No takže tady je naprosto jasné, že ta volba dneska pro to Slovensko je vlastně ztracená, protože tam si nemůžete vybrat. Ano, přesně tak. Já si myslím taky, že jenom připomínám, na Slovensku bylo 48,3, kdežto při posledních prezidentských volbách v České republice bylo 66,7%. Ale taky jsem prohlásil a znova to opakuji, touto volbou si Slováci v podstatě zvolili, a protože je úplně jedno, jestli tam bude Čaputová, která to asi vyhraje, protože je určena. Určitě. Ale zvolili si i druhou věc. Pane předsedo, oni si zvolili snahu o rozbití V4. Totiž ta V4 je hráz proti té bezbřehé migraci. Přesně tak, ano. Hráz proti tomu neustálému se zvyšujícímu násilí. A já se obávám, a to je moje otázka na vás, jestli se neobáváte taky, že paní Čaputová, protože předpokládám, že to vyhraje, tak že se bude snažit rozbít V4, což by mělo být konec konců jejím asi hlavním úkolem. No, já si myslím, že to, co říkáte, tak naprosto odpovídá realitě, protože samozřejmě ona tam jde s určitým zadáním, s určitým cílem a pokud by takováto osoba seděla na Bratislavském hradě, no tak je to úplně naprosto jasné. Ona bude prosazovat ty názory, které jsou dány tou Evropskou unií a určitě to bude znamenat velký problém ve fungování té V4. To si samozřejmě vůbec nedovedu představit, že by ladilo dohromady a že by tam byl soulad, protože to prostě nemůže klapat. Takže určitě to může znamenat ohrození vůbec té fungování V4. Jednoty V4, ano. Protože samozřejmě Maďarsko je úplně někde jinde, Slovensko také, Česká republika je tak někde veprostřed, to je takový ten střed. No a pak pokud by bylo toto něco v podání paní Čaputové, no tak je to naprostá odlišnost od toho, co ta V4 prosazovala, jak se chovala a jak jedná společně. Takže určitě to může tak být. A co se týká ještě prezidentských voleb, já jsem v neděli hovořil s Marianem Kotlebou, on tady byl nedávno, je to 14 dní, mluvili jsme osobně, probírali jsme to, protože on přijel na moji oslavu, na kterou jsem ho pozval, což si nesmírně vážím, protože on přerušil prezidentskou kampaň a přijel kvůli mně, takže to samozřejmě já jsem velice kvitoval a ocenil a my jsme to probírali, on řekl, že s tím volebním ziskem samozřejmě v celku je spokojen, nicméně asi předpokládal, že bude o něco ještě vyšší.
ale už to, že mu dalo přes 200 tisíc občanů svůj hlas, to si myslím, že je naprosto, naprosto velice, velice jedinečné i přes tu negativní kampaň, která se tam proti němu vede. Víte, já když jsem sledoval česká média, hlavně veřejnoprávní českou televizi, no tak to bylo naprosto skandální, protože tam on byl s jedním z těch čtyř čelních kandidátů, kteří nakonec skončili v tom pořadí, ale vlastně pokud jste se dívali na českou televizi, tak jste měli pocit, že Kotleba nekandiduje, ano, že neexistuje, ano. Že tam vlastně není. To prostě, víte, to už je tak do očí bijící manipulace a cenzura, které jsme svědky, že to je naprosto něco neuvěřitelného a já si myslím, že on nakonec s tím výsledkem je spokojen a je škoda, že určitě, říkám, ta volební účast byla taková, jaká byla, protože pokud by se pohybovala třeba o 20% výš, tak si myslím, že ty výsledky mohly být určitě jiné. Kdyby tam šli ti lidé, kteří ano. nevolili a přitom nesouhlasí s tím směřováním paní Čaputové a Ševčoviče. Ale pane předsedo, já když jsem si spočítal, kolik dostal pan Harabín a procent a kolik dostal pan Kotleba, kdyby se pan Kotleba býval kandidatury vzdal ve prospěch pana Harabína, tak na místo Ševčoviče by tam byl pan Harabín. A potom by ta druhé kolo voleb za týden nebo za 14 dní už byla o něčem jiném. Proč se tohle to stalo, prosím? To bychom se museli zeptat samozřejmě těch dvou aktérů, pana Harabina a také Mariana. Já si myslím, že tady podle mě ten hlavní problém tkví v tom, že třeba pan Harabin nedokázal jednat férově a nedokázal třeba s Marianem Kotlebou vůbec jednat. To si myslím, že je ta hlavní věc, protože pokud by byla nějaká dohoda, pokud bychom prostě byli svědky toho, že nám jde o nějakou věc, obou dvou, tak určitě si myslím, že by bylo dobré se dohodnout. Nicméně zase já musím připomenout jednu důležitou věc. Víte, pan Harabin je součást polistopadového establishmentu na Slovensku. Mečiarovec. On byl blízký spolupracovník Vladimíra Mečiara. Aha. On byl místopředsedou vlády Roberta Fica. On byl ministrem spravedlnosti. On je soudce nejvyššího soudu, který přerušil najednou svoji kariéru, navlékl ten národní kabát a začal hlásat ty národní hodnoty proti migraci, proti islamizaci. Prostě to, co říká již dlouhou dobu a několik let Marian Kotleba. Takže to je velice složité, pokud ten člověk najednou procitne a začne říkat to samé a vlastně ještě se cítí rozhořčen, že Marian Kotleba neodstoupil v jeho prospěch. No, to pokud by chtěl, tak také musí proto něco udělat. Musí také s tím dotyčným člověkem jednat, musí se s ním sejít a musí probrat všechny náležitosti. Ale pokud máme informace, tak se tak samozřejmě nestalo, no tak logicky nemůže být dohoda. Pokud se s někým nesetkáte, nemůžete se s ním bavit o problémech a nemůžete tedy nalézt společnou řeč. To je prostě normální. No a my máme informace z dobrých zdrojů, opravdu dobrých zdrojů ze Slovenska, že na základě těch preferencí žádal ten tým volební Mariana Kotleby třikrát pana Harabína o schůzku, kde by se jednalo o eventuálním předání nebo doporučení hlasu pana Kotleby panu Harabínovi. Ani jednou na tři žádosti mu nebylo odpovězeno. No a vidíte, to je přesně to, co říkám, protože pokud tedy ty vaše informace jsou, jak říkáte, ověřitelné a pravdivé a skutečně jsou z toho přímo zdroje z volebního štábu pana Harabina, no tak přece, když někdo někoho žádá o schůzku, to tak je aspoň slušnost. Tedy v tomto důležitém případě, protože prezidentské volby jsou důležitým soubojem o směřování státu, tak je přece důležité se s takovýmto člověkem setkat, zvlášť když je to předseda, a teď zdůrazním druhé nejsilnější politické strany na Slovensku, podle průzkumů. A to si myslím, že by přece mělo být naprosto normální. A teď je otázka, jestli si pan Harabin byl tak naprosto
jistý, že se dostane do druhého kola. Jestli tedy mávl ho stejně rukou, že se s takovým zlým extremistou scházet nebude a že já si to vybojuju sám a mám to vlastně jisté, no tak je vidět, že se přepočítal a ke škodě Slovenska. Teďkon vlastně došlo k tomu, že tam budou dva lidé, kteří nemají s národními hodnotami slovenskými vůbec nic společného. Oni už Slováci si to zvolili minulé volební období k Andreje Kisku, potom na něj byli naštvaní a já se jenom zeptám, pane předsedo, už jsme to zažili například nedávno ve Francii. Z ničeho nic se objevil jakýsi nagelovaný prcek, ano. Macronek, ano. A Francie ho zvolila, ano. V rámci masivní kampaně. Ano. Já jsem o paní Čaputové, já jsem ani neznal, neuměl vyslovit její jméno ze začátku. Jo? Já se vám nedivím vůbec, jsem ji taky neznal. Vůbec jsem ji neznal. V životě jsem o ní neslyšel. Najednou se objevilo, že favorit voleb, což byl pan Mistrík do té doby, ano. Odstupuje tedy z kampaně ve prospěch paní Čaputové. A okamžitě to začalo raketově růst nahoru, že najednou je z paní Čaputové ta největší favoritka. Už se o ní hovořilo prakticky jako o jisté prezidentce. Ano, a ona... A jak jste zmínil vlastně ještě současného prezidenta Kisku, no tak to před těmi 5 lety bylo vlastně něco podobného. Ano. Do té doby nikdo o panu Kiskovi neslyšel. Najednou ho tam postavili proti Robertu Ficovi, samozřejmě, protože potřebovali tam dát někoho, aby tam nebyl tedy Fico, toho se potřebovali zbavit, nedovolit mu obsadit hrad. No tak najednou se tady vytvořil Kiska a dneska... Po těch letech se zjistilo, že to je vlastně daňový podvodník, lichvář, že mu hrozí soud. No a samozřejmě teď, když bude případně zvolena paní Čaputová, no tak se pan Kiska nemusí ničeho obávat, ano. Protože milost má případně zajištěnou. Přesně tak, protože on ji podpořil, že? Ano. Takže o slovenských voleb půjdeme zase na českou politickou scénu. Vy jste si prošel ve své vlastní straně určitou katarzí taky. Musel jste, tak říkajíc, vyčistit, protože tam zpočátku, a i jsem to četl v té vaší knize, ano. Tam byly problémy. Současným stylem politiky je dehonestace, ale rozkládání stran zevnitř. Setkal jste se s něčím podobným, s čím se teďka musí potýkat Tomio Okamura v SPD, že se tam v podstatě opakuje Úsvit? No, já jsem se s tím nepotkal v tomto měřítku, protože já jsem nebyl v poslanecké sněmovně, tudíž jsem nemusel čelit problémům, to znamená odchodu poslanců a zrady na té parlamentní scéně, která je samozřejmě podle mě ještě bolestivější a horší, než pokud jste mimo parlamentní subjekt, protože tam na vás není tolik vidět a snadno se s tím vypořádáte. Protože pokud jste mimo parlamentní strana, tak těžko vás někdo může podezřívat z boje o koryta, o peníze a tak podobně. Na té poslanecké scéně je to o něčem jiném a tam samozřejmě ten boj je daleko tuší. Takže my jsme prošli jako dělnická strana samozřejmě mnohým vývojem, jak už jste i citoval, četl jste to v té knize, někteří lidé se s námi rozloučili dobrovolně, někteří nedobrovolně, pokud nepochopili, jaký styl politiky chceme prosazovat a co chceme dělat. Ano, ano. Že například zmíním, radikálnost názorů neznamená, že budeme vulgární, že budeme prostě se chovat nevhodně. Prostě je to určitý styl politiky, chceme být slušní, ale radikální, nekompromisní vůči současnému establishmentu, vůči současnému zkorumpovanému režimu. A to, co se děje třeba, jak jste zmínil, v SPD... A nejenom v SPD, ale všeobecně, tak to je samozřejmě jev, který já nemohu kvitovat s nadšením, protože vemte si, že někdo je zvolen na kandidáce politické strany, získá poslanecký mandát a vlastně po čase se rozhodne tu politickou stranu opustit, zahodit ten program, za který kandidoval a kvůli kterému byl zvolen do té poslanecké sněmovny. No a samozřejmě pak si zakládá svoji politickou stranu, hnutí a zase se štěpí ty politické síly. My jsme dlouhodobě prosazovali a prosazujeme, že mandát poslance by měl patřit politické straně. Jsme přesvědčeni, že pokud někdo zradí ten program,
pokud odejde z té politické strany, no tak by logicky ta politická strana měla mít právo takového člověka nahradit za člověka, který chce prosazovat ten program, se kterým šla před občany, před voliče. To, že sem tyto lidé, kteří vlastně odejdou z té politické strany, hájí tím, že oni získali ten mandát, že mandát je pro ně jako pro osobu, jako pro člověka, že on je oslovoval, to není pravda, to je falešné. Ten člověk kandidoval za politickou stranu. Ta politická strana prosazovala určitý program, který oslovuje cílenou skupinu občanů, voličů. A pokud ten člověk, poslanec, opustí řady této politické strany, měla by automaticky následovat ztráta mandátu. Přesně, já s tím souhlasím, naprosto souhlasím, protože tvrdím, a určitě mi dáte za pravdu, že veškeří poslanci, kteří nebyli předtím v politice, tak kdyby kandidovali za neúspěšné hnutí stranu, tak by tam mohli být tisíckrát, nikdo je neznal, tak by se do té sněmovny nedostali a dostanou se tam jenom díky známosti té politické strany přesně a jejího předsedy. Díky té značce. Díky té značce, přesně ano, tak. Ano, díky té značce. Na druhou stranu, u Václava Klause mladšího, teď jsme zase u ano. ODS, to bylo poněkud jiné. Ten měl totiž oproti těm poslancům, kteří teď odešli z PD, měl velkou výhodu a to je ve známém jménu. Protože on byl, ještě než byl v politice, tak byl dost často prezentován v tisku, jak jako syn prezidenta a dlouholetý ředitel nějakého školy. Takže ten měl v podstatě jinou roli. On taky navíc po Andreji Babišovi získal největší počet preferenčních hlasů, 22,5 tisíce. No tak Babiš měl 60 tisíc, takže to je nesrovnatelné. Ale jak se díváte, pane předsedo, na to, že pro naprosté v podstatě odklonění se od toho programu byl Václav Klaus z ODS vyloučen. Jak se na to díváte jako předseda strany? Tak, abychom byli objektivní. Teď se na to podívám z pozice té politické strany. Ano, ano. ODS tady prosazuje nějakou politiku, nějaký program, který samozřejmě byl v rozporu s tím, co říkal Václav Klaus. Václav Klaus říkal a říká věci, které se mi líbí. Mě taky. Ano. To musím říct na rovinu. Podepsal bych to. To, co on publikuje v těch pondělních článcích, sloupcích, to jsou naprosto věci, to mi mluví z duše. Ano. Já si myslím, že asi vy nebo já, že nejsme sami, já si myslím, že kdo si to přečte z normálně uvažujících lidí, takže to musí podepsat a dát mu za pravdu. Přesně a tak. Teď je teda otázka, proč ODS vlastně se s těmito názory nestotožňuje. Je zřejmě vidět, že má úplně jiný program, ano. Že to není žádná národně orientovaná strana, že to není strana pro normálně uvažující lidi se zdravým selským rozumem, ale že to je jakási samozřejmě elita, která se nikdy už nevymaní z toho, co tady napáchala za zvěrstva, že to takto musím říct, té polistopadové éře. To byly zvěrstva, ano. To, co tady napáchali oni na ekonomice, co tady rozkradli společně ze socialisty, to jsou bratři v triku, to já říkám zcela jasně. Takže z toho oni se nemohou vyvinit ani vymanit, byť se pan Fiala tváří jako, já nevím, světec se svatozáří nad hlavou. Takže na jedné straně chápu, že oni ho vyloučili, protože on se opravdu odklonil s těmi názory, které on prosazuje jako Václav Klaus mladší. Takže tomu se vůbec nedivím, ale samozřejmě teď je otázka, nakolik se to projeví v těch jejich preferencích, protože já jsem přesvědčen, že mnoho lidí volilo třeba ODS právě i kvůli Václavu Klausovi a těch názorech, které on prezentoval a prezentuje. Takže já si myslím, že ODS určitě neudělala šťastný krok právě před evropskými volbami. To si myslím, že je naprosto jasné. A uvidíme, jak se ta dál situace bude vyvíjet, protože já jsem přesvědčen, že tímto působení pana Václava Klause mladšího na politické scéně neskončilo. A uvidíme, já nechci předjímat, ale myslím si, že asi půjde cestou založení vlastní politické strany nebo hnutí. Těžko ale říct. Pokud by platil zákon, samozřejmě musel být ústavní,
Tak když se Václav Klaus, a teďka znova opakujeme, oba dva jsme se shodli na tom, že podepisujeme jeho názory, protože to jsou vlastenecké názory. Tak by přišel názory. Mandát taky. Přišel by o mandát, ano, ale ano. Nedalo by se nic dělat, ano. Protože ten mandát by byl té politické strany. Přesně tak, ano. Druhá věc je, byli jsme tady už v minulosti často svědky toho, že se právě odcházelo. Podívejte se, odešel Kalousek, byl vyhozen z předsednictva Lidové strany, když se chtěl spaktovat v roce 2006 s komunisty. Ano. Což on samozřejmě dneska si na to nepamatuje. Nepamatuje, ale ano. On dokonce za ním a za Krebeníčkem tehdy běžel a říkal, aby mohl být premiérem. Když ho vyhodili, no tak založil za miliardy Vatikánu TOP 09. A ač nikdy v té době neprošla TOP 09 volbami, už se o něm a dalších, třeba Schwarzenbergovi, říkalo TOP 09. Ano. Potom tam bylo další věc, Věci veřejné a skupina Lidem. Ano. Taky neprošla volbami, ale byla tam. Jak říkáte, to jsou přesně ty zrady, které já nemám rád, protože to je prostě něco, co do té vrcholné politiky nepatří. A pokud skutečně by to mělo fungovat správně, ten člověk, který zradí bram, za který byl zvolen, měl ztratit automaticky mandát. Mandát, ano. To si myslím, že je naprosto jasné, protože znovu opakuji, ten mandát patří politické straně. Žádný Ferda Opička z Dolní Horní nebyl zvolen kvůli tomu, jenom že je Ferda Opička z Dolní Horní. A že má krásné modré oči, ano. Že má krásné modré oči a že má vlasy třeba na rozdíl ode mě, ale opravdu je to Ferda Opička z Dolní Horní a byl zvolen díky tomu, že kandidoval za tu politickou stranu. To je to, co je důležité. Takže já si myslím, že v tomto směru by to mělo platit naprosto jasně. A vždyť už jsme v minulosti tady byli svědky těch zrad nesčetněkrát za tu polistopadovou éru. Když Melčák, Pohanka, Wagner. Vždyť to byly zrady. Najednou sociální demokraté hlasovali pro vládu ODS. No proč asi? Jen tak z dobré vůle, z dobrého srdce. Vždyť se prostě nechali jednoduše koupit. Přesně tak. Jo, takže To je prostě něco, co nemůžeme tolerovat a víte, mně se líbí, jak někdy se to hodí, že je zrada, tak se to v médiích jakoby tak říká, že ti lidé projevili odvahu a že skutečně se postavili třeba tomu názoru té strany a šlo jim o státotvornost, takové ty vzletné řeči, jak se to vždycky zaobalí, zamašličkuje, je to krásné, ale prostě pak jsou zase příklady, kdy se to okamžitě šmahem odsoudí a to je přesně ta dvojakost, která mi vadí. Prostě zrada je jednou zrada. Ano. To prostě nikdo nemůže vymazat a nemůže to změnit ani pojmenovat jinak. Prostě to tak je a já si myslím, že do té politické scény to nepatří, protože to opravdu je devalvuje scénu jako takovou a devalvuje to konec konců i rozhodování těch voličů. Ano. Protože ti lidé volí tu politickou stranu s nějakým cílem, s nějakým programem a najednou se dozvědí během měsíce, půl roku, roku, že jim odejdou 3-4 lidé, že se jim to nelíbí a že chtějí prosazovat něco jiného. No tak to je prostě naprosto i pohrdání těmi voliči a je to vlastně i pohrdání tím počtem těch mandátů a to, jak ten lid v těch volbách rozhodl. Právě nejsmutnější na tom je, že vždycky tito odpadlíci měli pár příznivců, ale vraťme se pár let zpátky. Právě tito odpadlíci ze strany Lidem, připomínám posluchačům, Karolina Pík. Ano, to už dneska nikdo ani nezná. Nikdo ji ani nezná, jinak byla to asi týden nebo 10 dní ministryně obrany, než zjistili, že je totálně blbá, taky vyhodili je, dali tam generála Picka, ano. Který podle Martina Kollera, ten tam s ním spolupracoval, nebyl o nic lepší. Nicméně, tyto poslanci, pane předsedo, bylo jich 7. Byli jazyčkem na varách při hlasování o církevních restitucích. Kromě nepravomocně odsouzeného poslance Pekárka, který okamžitě potom, jak odhlasoval, tak byl zavřený. A co říkáte tomu, že ti lidé
byli zvoleni za stranu, tedy za Věci veřejné, no, která byla proti restitucím, a oni se najednou odtrhli, udělali si svoji nikým nevolenou stranu, a díky těmto 7 poslancům bylo neskutečná podvodná restituce odhlasována. To je přesně ta korupčnost toho prostředí politického. Ano. Že tady vlastně máme problém s tím, že ti lidé se nechají koupit a nechají zaplatit. Se koupit a zaplatit jenom proto, že ví, že když odejdou z té politické strany, a to jsme zase u toho, že tady přetrvává ten mandát, a oni odejdou z té politické strany, tak oni ví, že ten mandát nestrácejí. Že budou nadále působit v Poslanecké sněmovně. A brát prebendy. Přesně tak. A samozřejmě to je přesně ono, že tak pak nemůžeme si být jistí jako voliči, že koho tam zvolíme a dosadíme, že tam skutečně tak bude v tom počtu působit, protože pak se na něj sesypou různí lobbysté, korupčníci, řeknou mu, hele, my ti tady dáme post, já nevím, v dozorčí radě, budeš tam pobírat měsíčně 200-300 tisíc, ale podpoříš nám tohleto navzdory třeba to, co prosazuje ta politická strana. Ano, to se děje. Je to korupční prostředí a samozřejmě to vytváří negativní vztah lidí k politice jako celku. Protože když se podíváte na to, jak lidé vnímají politiky, no tak je vnímají samozřejmě negativně. A dneska se stává, jen promiňte, že skáču do řeči, ale já jsem dneska nedávno četl názor. Slovo politik se dneska používá jako nadávka. Ano, samozřejmě. Proto mě třeba, víte, v té kampani taky občas udiví, když třeba na mítincích nebo někde mi někdo řekne, no jo, vy politici, vy se máte. Protože ti lidé už nerozlišují mezi parlamentními politiky a mezi neparlamentními, kteří děláme politiku ve volném čase za svoje peníze. Nic za to nemáme, nic za to nebereme. Takže samozřejmě já potom říkám a používám a mám to napsané, já nejsem politik, já jsem občan, který nemlčí. Ano. Máme nejvyšší čas, abychom se vrátili k evropským volbám. Pane předsedo, jaké budete mít teď do voleb, který se mají konat, já nevím, 25 květen, jaký máte naplánované mítinky, kde by vás naši posluchači a příznivci dělnické strany mohli vidět? Tak my to teď nyní dolaďujeme, myslím si, že takový ten hlavní meeting bude asi na 1. máje v Praze. Zveřejnili jsme a máme volební web, který je na našich webových stránkách www.dss.cz. Tam máte i přímo specializované volební stránky, kde budeme ty informace doplňovat a dávat. A samozřejmě, víte, vzhledem k těm financím, které máme k dispozici, ta naše kampaň bude kontaktní tím, že chystáme vydání dvou čísel dělnických listů, budeme je distribuovat mezi občany, bude to taková opravdu ta mravenčí drobná práce, kterou si procházíme prakticky v každých volbách, a myslím si, že než z celá série nějakých mítinků to právě bude takové to drobné rozdávání. Mítinky si myslím, že budou tak maximálně 2-3, takové ty hlavní, a skutečně teď ještě nemáme úplně přesně stanoveno. Jak říkám, 1. má určitě Praha, to si myslím, že je naprosto ale jasné. Ale určitě nemůžete opomenout Ústí. Ne, to určitě ne. Chystáme samozřejmě kampaň. Ústí je moje srdcovka, že jo? Tak to samozřejmě je moje, tak tam bude určitě kampaň také, si myslím, viditelná, a budeme se snažit tam konec konců udělat co nejlepší výsledek, jako všude v republice, a naši lidé jsou, myslím, odhodláni udělat pro úspěch maximum. Budeme se rvát o každý hlas, chceme opravdu zabojovat o co nejlepší výsledek, a teď je na lidech, je na občanech, zdali nás podpoří v tom našem úsilí, či zůstanou doma. Já skutečně, a to už se budu opakovat a opakovat jako kolovrátek, pojďte k těm volbám, pojďte nás podpořit, protože si myslím, že naše země si to zaslouží, ne my jako dělnická strana, nebo abychom měli korítko a teplé místečko, ale jako Česká republika si zaslouží lepší budoucnost, a já skutečně se obávám toho, kam to vůbec směřuje, když vidíte ten trend, který dnes je vůbec ve společnosti nastaven, a co se všechno děje a jak se ta společnost mění. To, co bylo dřív normální, je dneska nenormální, a to, co bylo dřív uchylné, je dneska normální. Tak to prostě je úplně
To nevíte, jestli se někdy neštípnout, ale neprobudit se z toho zlého snu a pak zjistíte, že to nejde, že to není sen, že to je prostě realita, která se neustále rozprostírá kolem nás a my si myslím, že často nečinně přihlížíme, protože si neuvědomujeme to nebezpečí, kterému vlastně čelíme a co nás čeká. A já bych skutečně chtěl, abychom tady zanechali, ono to zní možná pateticky a možná tak vzletně, ale chtěl bych, abychom tady ten odkaz, který nám zanechali ty předchozí generace, tak abychom je předávali zase dál dalším generacím, ale generacím, které si toho budou vážit. A já se obávám, že tady jsou ty nové generace masírovány tou obrovskou propagandou, tou kampaní, která se na ně dnes a denně chrlí a skutečně je to někdy těžký boj, ale rozhodně ho nechceme vzdát. Ono to je, máte pravdu, ono to je opravdu 30 let v podstatě, se masírují především ti mladí a je to vidět, jak se mění názory těch lidí v té společnosti s tím, jak dorůstají další generace nebo další ročníky narozené po 89. roce. Takhle, nebo těsně před, protože lidi, kteří se narodili třeba v roce 76, tak to taky nevidí. A nebo hlavně po roce 2000. A po roce 2000. Ono už je to také 19 let. Tak. A vezměte si, už tady máme, jak jim říkáme, mileniové a prostě ta nová generace je úplně jiná. To je úplně něco jiného. A já se skutečně obávám toho, že tady se nám postupně ta normálnost vytrácí, že ty staré generace, prostě, které opravdu lpěly na těch tradičních hodnotách, na té zemi, na tom vlastenectví, tak nám postupně mizí a odchází a jsou nahrazovány prostě generací, která už je naprosto odnárodněná, zmasírovaná, která vlastně necítí žádný vztah k zemi, k odkazu předků, kteří ani neznají historii, ani se o ní nezajímají, protože ono je to pohodlné se o to nezajímat. Vezměte si úroveň školství, ale to bychom skutečně se dostali do další a další hloubky a oblasti, jak mají působit školy, co by mělo být prioritou vlastně ve školství, jak vychovávat ty další generace. Takže já si myslím, že to je ruku v ruce se ztrátou autorit ve společnosti, protože dneska nejsou autoritou ani učitelé, ani rodiče, protože dneska tady se potýkáte se ztrátou autorit prostě na všech frontách. Všeobecně, ano. To je prostě problém, kterému my čelíme, takže pak logicky ta společnost nemůže fungovat a pak se nemůžeme divit, že to jde tím směrem, kterým to jde. Takže já nechci být moc černý a moc pasivní, protože to bych tu politiku nedělal. Kdybych na vše rezignoval, tak bychom tady neseděli a nebavili bychom se o těch problémech. Chci proti tomu bojovat, ale současně si uvědomuji to nebezpečí, kterému čelíme. Je to čím dál tím těžší. Je to těžší a tím, jak léta přibývají a samozřejmě tu energii ještě máte, tak chcete udělat maximum pro to, abyste tomu čelil, abyste to zastavil, abyste se pokusil o tu změnu, kterou považujete za nezbytnou. A vidíte, že se řítíme do té záhuby. Vy to vidíte, jako tady z pozice, kdy se zajímáte o historii, sledujete to. Já to vidím a prostě děláme maximum pro to, abychom tomu čelili, abychom to změnili, otočili, zastavili, prostě cokoliv. Ale je to opravdu, jak říkáte, čím dál tím těžší bojovat s tím zlem, kterému čelíme. Víte, na závěr naší první hodinky zase to uteklo jako voda, tak já jsem se setkal s názorem hodně několika mladých lidí, protože s kterými jsem přišel do styku. Je úplně jedno, já kde budu bydlet. Já si vzpomněl, jestli půjdu do Austrálie nebo tamhle, do Kanady, je mi to jedno. A já jsem si vzpomněl na dobu před koncem říše římské, kde tam byli mladí patriciové, kteří razili heslo ubi bene, ibi patria. Kde je mi dobře, tam je má vlast. A ještě bych jenom v krátkosti... A jak to dopadlo? Ano, a ještě bych v krátkosti zmínil, vemte si, jak se projevují, jak já říkám, ty neomarxistické tendence, zabírání majetku, spochybňování soukromého vlastnictví. Prostě někdo si usmyslí, že máte... Klinika. Přesně, někdo si usmyslí, že máte velký dům, no tak se vám tam nastěhuje, vy ho nevyužíváte, tak vám ho budeme demokratizovat, jak se dneska používá. No naprosto skandální věci a to prostě já se toho děsím, kam to směřuje, kam to jde, protože to jsou přesně ty věci, které prostě nemůžeme tolerovat a se kterými se nemůžeme smířit. Ještě máme dvě témata, k těm se vrátíme po přestávce. A to téma velice důležité,
jak prohlásil ten šéf muslimů ukrajinského původu, že se musí muslimé ozbrojovat. Ano. A potom, jak se díváte na Nový Zéland, na ten netu. Ale to až po přestávce. A to budete, vážení přátelé, moci i volat, pokud se mi podaří zase rozeběnou ten telefon, protože tenhle ten nový mixák mě strašlivě zlobí. Budeme se musím zavolat technika, protože si se to musí udělat. Ale snad se mi to podaří. Můžete už teď psát SMSky nebo volat na téma na telefon 731 720 756. A jak vidím, pane předsedo, my se k těm tématům asi vrátíme velice stručně, protože už podívejte se, teď v první polovině. No už to naskakuje, takže samozřejmě zodpovíme co největší počet. Takže se budeme snažit. No a my si teď pustíme pár písniček, pane předsedo. Dobře. Máme po přestávce a já se omlouvám, že jsem nedohrál krásnou písničku Věry Špiranové. Já ji zahraju celou na konci našeho pořadu. Ještě jednou vítám předsedu dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase, dobrý večer. Ještě jednou hezký večer posluchačům Svobodného rádia. Tak a teď jdeme rovnou na otázky, protože jich tady máme hodně. Já zapínám telefon a beru první otázku podle toho, jak přišli. No, nevím, jestli to stihneme vůbec. Pane Vandasi, s vašimi názory souhlasím. Ale kolik vaše strana a další malé strany uberou procenta například SPD, která má šanci dostat se do europarlamentu? Viz Kotleba a Harabin, se ptá Standa z Plzně. Víte, já samozřejmě nemohu posuzovat, ani to takto nevnímám, že bychom někomu ubírali hlasy. Dělnická strana sociální spravedlnosti tady funguje na rozdíl od jiných politických stran, které jsou skutečně rychlo strany 16 let, takže my rozhodně těžko můžeme někomu něco ubírat, máme svoje voličské jádro. Někomu pro někoho je malé, pro někoho velké, já nevím, to já nehodnotím, ale tato otázka by měla spíš směřovat na ty rychlostrany, které vznikají přímo před volbami, honem rychle, na mnohé převlékače kabátů. Já zmíním jenom narychlo paní Samkovou. Aha. To je najednou velká nacionalistka, kandidující za Alternativu pro Českou republiku. Paní Samková, mimochodem, pokud to nevíte, tak ještě před pár lety vlastně hanila většinovou společnost, jaký jsme zlí vůči cikánům, jakým ubližujeme tím chudákům. Pokud vím, tak také vlastně hájila nebo zastupovala Araby při schánění pozemku, při koupi mešity v Brně. Takže, a nejenom to, pane předsedo, zastupovala toho cikána, ano, při mačetovém útoku, útoku v Novém Boru, ano, při tom masakru, který, ano, vyvolal také obrovskou vlnu demonstrací, na které jsme se podíleli my jako dělnická strana. Takže tam by měla směřovat na tyto lidi otázka, nakolik je to účelové, že najednou oblékli ten národní kabát a hrají si na velké nacionalisty. Ne na dělnickou stranu, která, říkám, je tady 16 let a něco jsme tady už prosadili a něco nějakým způsobem oslovujeme a podílíme se na správě několika měst a obcí. V Duchcově jsme ve vedení města už druhé volební období. Takže já si myslím, že to není o tom, jestli my někomu ubíráme, ale je to také o tom, že tady najednou narychlo vznikají strany a hnutí a objevují se lidé, kteří, jak říkám, by si ještě před pár lety uplivli před slovem vlastenec nebo nacionalista a štítili by se toho a dneska jsou obrovskými nacionalisty, takže já si necítím jako vinen, že bychom někomu něco ubírali. Dělnická strana rozhodně ne. Protože už je tady dlouho. Přesně tak, já říkám, my jsme si něco museli projít, něco jsme si prošlapali a ta naše cesta byla velice složitá a kdo to nezažil na vlastní kůži jako já, třeba před těmi 10 lety, a proto jsem rád, že se to i zmiňuje z té knihy, ty citace, tak skutečně my jsme si museli prožít něco neuvěřitelného, obrovskou šikanu, policejní, státní, rozpuštění první politické strany, nebylo to vůbec nic jednoduchého, ustáli jsme to všechno i přes ty všechny možné útoky, skutečně nepřál bych to tomu největšímu nepříteli, to, co jsme zažili my. Takže určitě, jak říkám, necítím se v tomto směru nějak žádným způsobem vinen. Tak já zkusím teďka, nám tady někdo volá, slyšíme se, nebo to není slyšet? Tak, slyšíme se, hovořte. Dobrý večer, tak jestli jsem ve vysílání. Jste ve vysílání, podařilo se to. Trošku mi to
chytá ozvěnu, takže možná budu... Ano, ta ozvěna tam není slyšet v rádiu, ta je jenom u vás. Tady to je nějaký špatný, musíme zavolat technika. Takže normálně hovořte, jste ve vysílání slyšet perfektně. Jasně, zkusím hovořit. Já vás zdravím oba dva. A jako dnešní pořad je takový ten klasický dělnická strana. A já jsem se chtěl zeptat pana Vandase, jestli ví o tom, že pan Lichtner z Infovojny, na slovenské Infovojně, odstoupil z kandidátky včera do Evropského parlamentu. A jestli ví důvody, proč tak učinil. To je jedna věc. A druhá věc, doporučuji každému, kdo poslouchá toto rádio dneska, aby si našel včerejší relaci Infovojny, Infovojna.sk, a od 50. minuty tam pan Lichtner vysvětluje a hodnotí výsledky prezidentských voleb na Slovensku. A myslím, že to je jedna z nejlepších řečí, co jsem za poslední dobu slyšel na téma vůbec přístupu k národovědství. Takže doporučuju asi půlhodinový proslov pana Lichtnera a zdůvodňuje tam, proč odstoupil. To je všechno, děkuju, jdu poslouchat. Tak, já děkuji, tady byla za sice tu reklama jinému rádiu. Ale já zaprvé nevím o tom, že ten dotyčný člověk odstoupil. Já vím, že odstoupil. Taky. Ani neznám důvody, proč. Nevím důvody. Samozřejmě neznám. Na to je velice těžké reagovat. I je těžké reagovat na to, co ten dotyčný člověk řekl někde v rádiu nebo ne, protože já jsem to neslyšel, tudíž to nemohu vůbec posuzovat a já si myslím, že nemohu na to vůbec reagovat. Nevím. Jinak, když už se dělá reklama, tak slovenský poslanec z Blaho se jmenuje, napsal krásný článek o tom, co je paní Čaputová, že je všechno, co dělala, tak je placené Open Fan Society a že to je, že má titul bez toho, aby byla diplomová práce, že je uvaděna jako spisovatelka bez toho, aby něco napsala a tak dále. Někde je tenhle ten článek od pana Blahy, je to slovenský poslanec. Já myslím, že to nás ani nemůže překvapit. Tak nás to ani nepřekvapuje. Ale jdeme teď k tomu. Dobrý den, pane Kapala, pane Vandas. Předem se omlouvám za další SMS. Mamka dělá v podnikání, konkrétně účetní. Poslední dobou se jí Evropská unie znelíbila natolik, že by si přála vystoupit. To z toho důvodu, že v sekci financí a účetnictví přibylo tolik byrokracie, nařízení a stále přibývá a už z toho plnou hlavu. Dá se s tím ještě něco dělat? Zdraví Daniel Čapek. No, víte, samozřejmě dá se s tím něco dělat, pokud budou chtít občané. To znamená, pokud lidé budou volit takové subjekty, jak jsme se o tom bavili, které prosazují změnu, no tak pak se s tím určitě dá něco dělat. A to znechucení, o kterém hovoříte v rámci té byrokracie a nárůstu těch nesmyslných předpisů a direktiv a různých vyhlášek, no tak to je naprosto zřejmé, protože ta byrokracie se skutečně projevuje i u nás v České republice. A víte, my neustále slýcháme slova o té elektronizaci státní sféry, o tom, jak se všechno zjednodušuje. No naopak, ono se to velice zhoršuje, protože na jedné straně se tady po vás chce, abyste využívali elektronickou státní sféru, správu a všechno, ale na straně druhé po vás chtějí pořád papíry. Já jsem se s tím setkal v loňském roce, když jsme odevzdávali výroční zprávu o hospodaření politických stran. A vlastně poslal jsem to úřadu normálně všechno tak, jak chtěli vyplnit jejich prostě aplikaci, vyplnili jsme to všechno v pořádku, protože to máme vyplněno tak, jak oni chtěli, dokonce to měli zveřejněno na jejich stránkách. A pak nám přišel dopis, že jsme neodevzdali výroční zprávu a já když tam volal kolega, ptal se na tom, tak oni řekli, no ale vy jste nám neposlali tu hlavičku papírovou a tak dále. No takže nakonec zjistíte, že vlastně veškeré vyplňování je ztráta času.
Protože pokud jim to nedáte v papírové podobě, no tak vlastně je to, jako kdyby to neexistovalo. No tak potom to je naprosto zbytečné. Takže to, o čem se tady bavíme? No, je to byrokracie, to naprosto nesmyslné. Jenom, takže to bych asi k tomuto dotazu. A jenom ještě, obdržel jsem ještě jeden dotaz, na který bych rád se reagoval. A to je, co říkám na kriminalitu zahraničních dělníků, například z Bulharska nebo z Rumunska, kriminalitu, která sužuje naše mnohá města, kde jsou různé podniky, které zaměstnávají tyto lidi z východu. No tak to je něco, proti čemu my jsme bojovali už několik let, a například před loňskými komunálními volbami, například v Plzni, která se tímto problémem dlouhodobě potýká, a že s tím nikdo nic nedělá. No logicky, protože ti lidé, kteří by měli něco dělat a kteří sedí na těch odpovědných místech, no tak se bojí. Oni se bojí zasáhnout proti těmto lidem, bojí se použít represe, bojí se nasadit policii, bojí se skutečně konat, protože mají strach, že by je někdo zase obvinil z toho, že jsou extremisté, že používají zbytečně policejní násilí a sílu a tak dále. A tak se to radši toleruje, tutlá pod pokličkou, a místo toho se bude vyhrožovat lidem prostřednictvím pana Hamáčka a policejního prezidenta, že pokud něco řeknete na té sociální síti, ty, my na vás vidíme a my si na vás posvítíme. Takže místo toho, aby řešili skutečné problémy, jako je třeba ta kriminalita zahraničních dělníků v těch některých městech, no tak se tady jenom budou šikanovat slušní lidé za to, že řeknou svůj názor. Mám tady další dotaz. Nechová se pan Okamura jako harabín Vladimír Jásek z Pardubic? Já teda nechápu, v čem by se měl chovat. Já to nemůžu takto posoudit. Já samozřejmě nejsem v kůži pana Okamury, takže určitě nechci do toho zabředávat. Víte, já nejsem ten, který by šel cestou očerňování jiných politiků nebo politiků, když to řeknu, ze stejného ranku. Já budu ten, který bude očerňovat ty kolaboranty, vlastizrádce, ty, kteří tady skutečně dělají bordel, rozkrádání a tak podobně, ale určitě nechci hanět a ani mi to nepřísluší hodnotit jiné politiky a představitele jiných stran, které jsou na té národní vlně jako my. Já sám jsem byl v té pozici, kdy prostě představitelé jiných stran šli skutečně nevybíravě třeba po mé osobě a proti vůči dělnické straně jenom proto, aby se snažili uloupnout trošičku toho voličského hlasu a takové ty zlomky, které odpadnou, takže to já nedělám a myslím si, že každý si musí skutečně uvědomit, jak se chová, a já prosazuji tu kulturu a politiku, která je mi blízká, a to je politika férovosti a upřímného jednání. Já totiž ten rozumím, abych se pana Jiráska znám, už hodně jsem píše, já tomu nerozumím, v čem by se měl chovat, to jako, že by měl odstoupit celá SPD, nebo já nevím, jak to myslel. Nevím, skutečně nevím. Tomi Okamura, mimo jiné pan Jirásek může zítra tuto otázku položit panu Okamuru, zítra od 20 hodin tady bude. A tak od samého začátku tvrdí, že on jde sám za sebe. Stejně jako dělnická strana se spojila třeba s některými volbami, tak on se spojil jednou, ale jindy on deklaruje, že to byla jediná věc, byly krajské volby, jinak SPD jde vždycky samotné, tak nevím, proč by se měl chovat. Víte, já samozřejmě to nemůžu ani jako komentovat, a je to každého věc, jak přesně se rozhodne. Tak, jak... Já, dělnická strana se také rozhoduje, myslím si nejlépe, a určitě si myslím, že se rozhodujeme podle toho, co je pro nás nejlepší. Tak dobrý večer, můj názor. Neodklonil se pan Klaus, ale ODS se odklonila od všeho, kvůli čemu vznikla, a pan Klaus tam byl mezi nimi jako poslední Mohikán, píše Ivana. Ale to určitě, já si myslím, že to se nevymyká tomu, o čem my jsme se bavili. Samozřejmě, že ODS jako strana se nedá vůbec srovnat v současnosti s tím, co byla ODS v 90. letech za éry Václava Klause staršího. To si myslím, že je naprosto jasné, protože vlastně dneska jsou ve vedení ODS liberálové typu paní Udženy a pana Fialy a podobně, takže tam si myslím, že zcela určitě ta změna
programová, názorová je naprosto viditelná. Ale my jsme se bavili o tom, že pan Klaus prostě vystupuje s názory, které se nám líbí, které bychom podepsali, jak jsme řekli, ale nejsou to ty názory té ODS, které ODS prostě dneska prosazuje. To jsou fakta. Ale skutečně, pokud bych si měl vybrat mezi panem Fialou a mezi Václavem Klausem mladším, no tak jednoznačně sáhnu po Václavu Klausovi mladším, protože ty jeho názory jsou mi logicky prostě bližší. Přesně tak. Já bych jenom připomněl jenom jednu velice krátkou tu. Ona totiž, ta ODS v 90. letech v tom svém vzniku, tak byla v podstatě pravicovou stranou, kdežto současná ODS je liberálně socialistickou stranou. Přesně tak, to je právě ten diametrální rozdíl. Tak zdravím a velesklon, jen jedna otázka. Jsem bytostně přesvědčen, že náš národ musí padnout na držku sám, naprosto nic s tím nenaděláme. Výsledky hovoří za vše, včetně i EU a NATO. Všichni mladí nejsou zpracování, naopak důchodcům řekne letos jsem přidal a příští rok vám přidám zase a má je na lopatě. Mám na mysli, teda pesátel měl na mysli Babiše. Ano. Téměř všechny je má na lopatě ty důchodce. Díky, krveprísedník Honza Skalup. Myslím tím Burešem, dopsal to tam sám. Ano. Já jenom na to zareaguji. Já bych nechtěl rozhodně odsuzovat všechny mladé a mladé generace. Já myslím, že to vůbec tak nevyznělo, o čem jsme se třeba bavili v té první části pořadu. Já naopak jsem hrdý a musím tady třeba vyzdvihnout činnost dělnické mládeže, která skutečně nyní zase aktivně obnovila svoji činnost a v pondělí 18. března jsme třeba odevzdávali sbírku v Motole ve fakultní nemocnici na onkologickém oddělení pro děti, kde jsme udělali sbírku, nebo dělnická mládež udělala sbírku různých hraček, pastelek, různých drobností a myslím si, že to je něco, co určitě stojí za ocenění, protože pomáhat všem, kteří bojují s těžkým osudem a hlavně dětem, to je to, na co bychom se měli zaměřit. Takže určitě bych neházel všechny mladé do jednoho pytle. To v žádném případě. A vážím si naopak takovýchto mladých lidí, kteří uvažují a kteří se dokáží zamyslet nad tím, co nás čeká, kam směřujeme. Takže to, co možná měl na mysli pan dotazující, tak asi směřoval k té první části pořadu, ale jinak samozřejmě má pravdu také v tom, že si samozřejmě pan Babiš kupuje ty hlasy těch lidí tím, že zvyšuje ty důchody, že prostě pravidelně se snaží, když to řeknu lidově řečeno, koupit a získat tímto způsobem na svou stranu. Jistě, protože on tady taky vyřvává, že zatímco Kalousek přidal 45 korun důchodcům, tak on přidal 900 a příští rok zase. Na druhou stranu už pan premiér Babiš neříká, pane předsedo, to, že se zdražily ty ceny všeho v podstatě. Asi si vzal příklad ze svého krajana, někdejšího Bilaka, když se ho ptali, byl tenkrát Husák, Bilaku, co by si řekl, aby se mělo zdražit? A on povídá, no já bych to vzal podle abecedy. A oni říkali, jako, že by si to tam vypisoval? Ne, vzal bych si jenom písmeno F. A jako proč? No všecko. Ach, to bylo dobré. Takže on to v podstatě zase těm důchodcům sebere. Ano, samozřejmě. Protože se podívejte, jak rostou ceny potravin, přesně, elektriky, vody, ale všeho. Víte co, problém je v tom, že to si uvědomujeme třeba my a bavíme se o tom, ale mnozí z těch důchodců si to neuvědomují, protože oni vidí pouze to přidáno. Ano, oni vidí ano. Pouze tu částku, kterou oni dostanou. Vemte si, že on dostal v letošním roce 900 korun, další důchodci seniori na 85 dostali další tisícovku, takže ten člověk měl třeba skoro 2000 navíc a příští rok dostane dalších 900. Takže oni to vnímají tímto způsobem, ano. Ale už nevidí to zdražování, že to, co to se sebere na druhé straně. Ano, přesně tak. A jinak, co se týče těch mladých, tak máte naprostou pravdu, pane předsedo, protože hodně mladých nám píše, nás poslouchá a hodně mladých začíná prozírat. A já jsem vždycky strašně rád, když opravdu moc rád, když se ozve mladý člověk, který má otevřené oči. Bohužel
Zatím jsou to jenom takové ty první vlašťovky, ale ta masa těch mladých, tak ta se tomu brání. Vidíme to na těch školách, oni jsou tak masírovaní. Pane magistře, já vám do toho skočím, a my se už nepočítáme mezi mladý? A myslím, že jsme taky ještě mladí, tak duchem aspoň třeba. Když bych vzal věk Konráda Adenauera, když byl zvolen kancléřem, tak jsem mladý. Když bych vzal věk z toho, jak se cítím po ránu, tak už mladý nejsem. Jdeme dál. Ano. Dobrý den, pane Kapal. No. Otázka pro vašeho hosta. V létě minulého roku došlo na koupališti v Dubí ke rvačce mezi cikány a bílým mladíkem, který se zastal nějaké ženy. Jak tato kauza dopadla? Byl někdo odsouzen, potrestán za přestupek a podobně? Ptá se Vladimír Koska z Prahy. Tak co já vím, tak tam došlo k odsouzení. Myslím si, že to byl tuším nějaký podmíněný trest nebo něco takového. Ano, ale jinak vlastně další lidé v této kauze odsouzeni, pokud já vím, do dnešního dne nebyli. Tam prostě opět jsme svědky toho, že orgány činné v trestním řízení prostě mají buď dostatek času, nebo mají nad sebou jiné zadání a chovají se tak, aby to prostě postupně utichlo, aby se ty emoce, které kolem toho byly, dál nezvýrazňovaly. Takže my jsme se v tom angažovali, já si myslím, že jsme udělali správnou věc, že jsme svolali demonstraci na podporu toho zmáceného mladíka, to si myslím, že bylo velice důležité, konec konců chovali jsme se tak vždycky a budeme se chovat i takto v budoucnu, pokud stát není schopen zareagovat adekvátně, no tak snažíme se aspoň na ty problémy upozorňovat touto formou. A samozřejmě zbytek ale musí řešit stát. Stát musí mít zájem na tom, aby docházelo k odsouzení pachatelů, kteří páchají takovouto trestnou činnost. Ale bohužel víme v minulosti, že ty kauzy, které jsou takové ty citlivé, zejména když se jedná o cikánské etnikum, tak ty kauzy se protahují, je tam neustále tlak na to, aby ti pachatelé byli odsouzeni ke směšným trestům i za často brutální činy. Takže já si myslím, že mělo by se měřit všem stejným metrem. Padni komu padni, ať si černý, bílý nebo jakýkoliv jiný, prostě právo a spravedlnost tady musí platit pro všechny stejně bez rozdílu barvy pleti, ale bohužel v této zemi to takto nefunguje. Já mám dojem, a teď prosím nechytejte, vážení přátelé, za slovo, že ta cikánka, která to všechno vyprovokovala, tak takže dostala nepodmíněný trest. Mm-hmm. A ti cikáni, kteří potom toho kluka mlátili, tak někteří z nich dostali podmínku, ale to se někteří z nich dostali nějaký prospěšný práce a tak dále, ale odsouzena byla jenom ta původkyně té rvačky. Takže takhle. Což je samozřejmě ale směšné. Protože to se mělo soudit jako rasistický. To byl rasistický útok, to byl brutální, organizovaný útok v organizované skupině, to bylo naprosto jasné. Například, teď jenom chvilku odbočím, ale co říkáte tomu, já jsem to kvitoval celkem s povděkem, jak napadli ti Turci holandského občanství, ano. Ty muslimové, toho číšníka. Ano. Tak ty dva, co jsou souzení, tak jsou souzení za pokus o vraždu. Přehodnoceno to bylo. Zcela jednoznačně, tady si myslím, že to musíme ocenit, že to takto směřuje k tomuto, protože to skutečně byl pokus o vraždu, to nebylo nic jiného, takže tady nemůžeme přece soudit za nic jiného a já si myslím, že to je naprosto na místě. A právě proto se divím, že ti cikáni tam v tom Dubí nebyli odsouzeni, byli takhle směšně, jenom se to umetlo pod koberec. Těch kauz bylo samozřejmě daleko víc, to bychom tady byli hodně dlouho, kdybychom zmiňovali všechny ty kontroverzní kauzy v těch minulých posledních 10 letech například. A skutečně často jsme byli svědky toho, že pachatelé takovýchto činů podle mě jenom díky tomu, že skutečně měli příslušnost národnostní. Pozitivní diskriminace. Ano, tak skutečně byli zvýhodněni. U toho soudu a ty tresty, prostě je to tak, ať se tomu někomu líbí nebo ne, ale prostě to jsou fakta. Přitom tam ona, ta cikánka, když jsme u toho, v tom Dubí, v tom bazénu, řvala
ty bílá svině a já nevím, co ještě. Ano, ano. Když by to někdo udělal opačně, tak je to rasistický podtext trestního činu. A nikdo činu. Se s vámi nebude bavit. A tady se to neřešilo. Přesně tak. Pozitivní diskriminace. Ještě úplně jednu poslední, co říkáte tomu, že tady v současné době, a vy máte velké zkušenosti se soudnictvím, to soudství nefunguje tak, jak by fungovat mělo, protože nemluvíme o spravedlnosti. Tam už vůbec není. Ale o právu. I právo tady přestává platit. No, přesně ono to souvisí s tím vývojem ve společnosti. Protože pokud nemáte spravedlnost a právo, no tak nemůže fungovat společnost tak, jak by měla. A samozřejmě na tom se velkou měrou podílí kvalita justice, protože soudci a justice v celku by měla být přece odproštěná od jakýchkoliv politických tlaků. Neměli by vůbec brát zřetel na to, kdo je pachatel, jaké je národnosti, pleti. Prostě právo a spravedlnost by mělo být pro všechny stejně. A pokud se někdo nebo nějaká skupina zvýhodňuje, pokud je takto nadřazena a pozitivně diskriminována, tak to samozřejmě nemůže vyvolávat nic dobrého ani u té většinové společnosti. Takže to samozřejmě se pak promítá v těch náladách ve společnosti a působí to celkově jako devastující prvek, protože skutečně to nemůže přivést nic dobrého. Já tady mám právě SMS-ku od pana Josefa, zdravíme k svátku, který na toto téma, proto jsem o tom začal hovořit. Myslíte si, že by bylo nutné změnit zákony tak, aby bylo odvolatelnost soudců? Tak, v současné době já jsou neodvolatelní. Já si myslím, že soudci by měli být jmenováni na dobu určitou. Ano. Určitě nejsem zastáncem, že jsou neodvolatelní a že to mají doživotně. To si myslím, že je naprostý nesmysl. Já si myslím, že bych byl proto jmenovat takového soudce na dobu 10 let. 5-10 let, bavme se o tom, jestli ta lhůta 5 let nebo 10 let je dlouhá nebo krátká. To si myslím, že je na diskuzi odborníků, které se pohybují v této oblasti, a myslím si, že určitě, ale co já odmítám je, že to mají doživotně a že jsou neodvolatelní. A co takhle volit soudce, tak jak je to ve Spojených státech? Také, kromě teda nejvyššího soudu samozřejmě a federálních soudů. Také je to samozřejmě jedna z variant, zajímavých variant. Určitě si myslím, že by to nebylo nic špatného, ale jak říkám, tady v těch našich podmínkách jsme zvyklí na určitou volbu soudců, na jmenování soudců. Určitě by mělo být přihlédnuto ke kvalitě těch adeptů. Myslím si, že my se potýkáme s tím, že často jsou jmenováni lidé, kteří prostě na to nemají vzdělanostně, profesně. Myslím si, že jim chybí všeobecný rozhled a určitě si myslím, že by měli být lidé, jak říkám, oproštěni od těch politických vlivů a tlaků. To si myslím, že je naprosto jasné a důležité. A jenom narazím na to, pokud jsme se bavili třeba o tom Slovensku, tak si vemte, že třeba ten pan Harabin je soudcem nejvyššího soudu, který pozastavil svoji činnost, aby se nyní zase do té činnosti vrátil. A podle mě, já nevím, třeba mám špatný názor, nebo podle mě člověk, který se najednou vrhne do politického souboje, který je v politickém prostředí. Na nejvyšší post. Přesně tak. Tak už nemůže být nikdy politicky neutrální jako soudce. To je prostě můj názor, protože to, do toho se namočíte, to tam jste. A nemůžete se najednou zase převtělit, zahodit to, že to jako nebylo a najednou se převtělit do té role soudce. Takového neúplatného, absolutního. Já nedovedu si to představit. Já taky ne. No. Pane Kapal, nejsem o moc mladší než vy a vůbec mi to nevadí. Ty naše mladé nečeká nic dobrého. K životu jim stačí většinou čumět do mobilu a nad idiotské televizní seriály. Když jim člověk něco vytkne, nejen, že vás neslyší, ale ani nevidí, jsme pro ně vzduch. Nejhorší je to, že si neuvědomují, že v tom bordelu, který nyní ignorují, budou žít oni sami a až se budou chtít ozvat, proti bude již dlouho nebo pozdě a režim je smete. My 70-tníci to už nějak dožijeme, ale chudáci naše děti a vnoučata. Co na to říkáte, pane Vanda, si píše Jaroslav. Víte, to, co popisujete, pane Jaroslave,
To je něco, s čím já se potýkám už jako čerstvý padesátník, kdy si často říkám, že já už to tady, že často takové ty myšlenky, já už to tady nějak doklepu na tom světě, ale co čeká ty další a další generace po nás. Já si myslím, že samozřejmě je problém v tom, že ty generace po nás si vlastně neuvědomují, v čem žijí, protože oni vlastně to berou jako něco normálního, že vlastně o nich rozhoduje někdo jiný, že tady se utahují opasky, šrouby a pořád se ukrajuje ta jednotlivá svoboda tou salámovou metodou. A samozřejmě takže oni budou skutečně v těch rolích ovcí, které budou poslušně plnit to, co chce pouze nadřazená elita. A skutečně já si myslím, že v tomto směru my starší máme, jestli výhodu nevím, ale určitě máme aspoň pocit, že jsme žili, já bych řekl, svobodněji, nebo že jsme zažili takovou tu svobodnější dobu. Ono to možná může znít trošku nepochopitelně, ale já když si vzpomenu, a to není jenom nostalgie, ale já když si vzpomenu třeba na 80. nebo i začátek těch 90. let, no tak to byla úplně jiná svoboda, než je prostě dneska. A můžeme si stokrát říkat, že žijeme v demokratické společnosti a podobná slova neustále opakovat jako kolovrátek, ale ono to tak není, ona ta svoboda je úplně o ničem jiném. A toho se týká další dotaz. Dobrý večer pro oba pány, co říkáte na výhrušky pana Hamáčka? Myslíte si, že budou lidi opravdu stíhat? Já jsem přímou podporu činů nenašel, Mirek Kralupy. No tak víte, on pan místopředseda vlády, pan Al-Hamajda, samozřejmě vyhrožuje všem, kteří řeknou takovýmto způsobem svůj názor na to, co se děje ve společnosti. A zase jsme u toho, to tady opravdu budeme trestat za názory, myšlenky, výroky. Já jsem to zažil, já jsem byl odsouzen, jak už jste zmínil tady, za tu větu na náměstí, kterou jsem pronesl při promovávé demonstraci v roce 2009, před 10 lety. A já... Zopakujte ji, naši zemi zaplavuje imigrantská vlna tsunami, která ničí vše, co je nám drahé a vzácné. Ano. Tak to jsem to citoval a samozřejmě za to jsem byl odsouzen, což je z dnešního pohledu naprosto nepochopitelné. A že se tady vyhrožuje na jedné straně lidem, kteří jsou nespokojeni s tím, co vidí, co se děje u nás a zejména v západní Evropě, no tak to ukazuje, že ta společnost se bojí, že se bojí těch lidí, bojí se těch nálad, bojí se toho, že by ti lidé mohli pozvednout ten hlas a že by mohli skutečně prosadit politiky, kteří chtějí radikální změnu. Takže já se na jedné straně to samozřejmě odsuzuji, takové to vyhrožování, ale z jejich pozice se tomu vůbec nedivím, protože oni mají vlastně strach z občanů. Za prvé mají strach z občanů a za druhé jenom dodám, ono už se to stalo. Jestli si pamatujete, tak byla odsouzena jedna mladá žena za příspěvek na Facebooku, ano, k té fotce teplické školce. Teplické školce. Ano, ano. A už za to byla odsouzená, ano. Takže už se to začíná dít a přitom tak ona tam napsala nevhodně, že by tam měl hodit granát, to je sice pravda, ale není to, podle mého názoru, to není trestný čin ani ve fázi přípravy trestného činu. Je to pouze nevhodný, hloupý názor a za to byla odsouzena. Přesně to, co říkáte. My si můžeme o tom výroku, názoru myslet cokoliv. Jestli je vhodný, ano, nevhodný, někdo to hodnotí, že je nevhodný, někoho pohoršuje. To je každého věc, ale určitě to není trestný čin podle mého názoru, protože ona nic nespáchala. Ne, přesně ona, tak. Ona žádný granát nikam nehodila, ona prostě nic takového ani nepřipravovala. Přesně tak. Takže v tomto směru, to je to rozdílné, v čem my, ano, to vnímáme a tady bychom se měli inspirovat třeba i co se týká skutečné americké demokracie, protože v Americe skutečně můžete říct, co chcete, můžete tam nosit jakýkoliv symbol, ať si o něm myslí kdokoliv, ale pokud nespácháte násilný trestný čin a nenabádáte k násilnému trestnému činu, tak vás nikdo za to neodsoudí, samozřejmě. Ale ono už se to tam taky mění, pane předsedo. To samozřejmě, protože už neznám to tak detailně. Jsem tam, my máme posluchače ve Spojených státech a dokonce nám jsem volej, ale můžu vám říct, že i tam byly vzneseny žaloby na lidi, kteří podporovali prezidenta Trumpa nevhodnými výrazy. No, tak
To víte, to jsou zase podporovatelé Trumpa, kteří prezidenta, který byl zvolen navzdory mocnostem a strujcům nového světového řádu. Ano. Ano. Další otázka. Dobrý večer, pane Vandasi, jak je to u těch zrad se skládáním mandátu v případě, že vedení strany se odkloní od původního předvolebního programu, přestane naslouchat své členské základně a začne jim na kandidátky dosazovat zednáře a rotariány, úplatky a předsudky nebrat. Petr D. Víte, samozřejmě teď je otázka, jaké zednáře, rotariány, já nevím, dotazující myslí a kterou třeba konkrétní politickou stranu, já nevím. Ne, to je obecně. Tady se bavíme o tom, že politická strana, zase, kdo bude posuzovat, nakolik se ta strana odchýlila od toho programu? To jsou takové věci, které lze těžko určit. Já pořád beru to, že ta strana šla do voleb s nějakým programem, ten prosazuje, a pokud někdo ten program nechce respektovat a vystoupí z té politické strany, tak si pořád myslím, že by ta politická strana měla mít právo toho člověka nahradit. To je naprosto normální, logické. A ten člověk, pokud nechce reprezentovat ten program, tak by měl ztratit mandát. Tady u toho, jestli dovolíte, tak tady u toho dotazu velice jasné, pane Petře, velice jasné a v podstatě jednoduché řešení. Jestliže se vedení politické strany odkloní od svého programu, tak má každá politická strana ve svých stanovách celostátní sjezd s možností většinového odvolání takovéhoto vedení strany. Jestliže, a to se může stát na každém zase, nemusí to být volební, na každém sjezdu, většinou se to dělá každý rok, když tam většinou se to dělá tak, že tam někdo přijde a řekne, dá návrh na změnu programu a bylo by, jestli se to odsouhlasí, tak se to může dít kdykoliv. Odvolá se vedení z té strany, protože se odklonilo. Nedovedu si představit situaci, že by členská základna vlastně nereagovala přesně na tak jakoukoliv změnu, radikální změnu programových priorit. To si myslím, takže že tohle to by se neřešilo legislativou, tohle to by si ta strana, ta členská, interně, přesně tak, no, takže to je velice jednoduché. Také další. To by museli zavřít půlku země koule. Slimáky pro jejich činy většina lidí ráda nemá. Někteří lidé nenávidí. Jaroslav, že by museli za ty názory zavřít. Ano, to by museli zavřít skutečně každého druhého člověka, protože každý z nás nebo většina z lidí asi reaguje nějakým způsobem, kteří se pohybují na sociálních sítích negativně na to, co se děje a vidí třeba, jakým směrem se ubírá ta západní Evropa a podobně. Takže určitě to by skutečně každý z nás musel být za chvíli v kriminále. A teďka navíc právě jsme u toho, pane předsedo. To, že se to nelíbí půlky zeměkoule, tak je jenom, a nemůže s tím nic dělat, tak je to zaviněno jenom tím, že ti lidé špatně volili. Přesně tak, nebo nevolili. A nebo nevolili. Ano. A my teď máme možnost trošku to svinstvo v tom Bruselu vymést tím, uvědomte si ještě jednu věc, pane předsedo, vždyť ti noví europoslanci budou volit Eurokomisi. Ano, přesně tak. Evropskou komisi a Evropská komise, ta vlastně rozhoduje. Ta rozhoduje, ta určuje, ta nařizuje, ta má direktivní vyhlášky. Takže to je to důležité, oč tu běží. A proto já bych si přál, aby nejenom v České republice, ale všude, v Itálii, Francii, prostě v Rakousku, po celé Evropě, aby uspěly strany, které mají podobné vidění, jako máme my, a prosadili bychom společně tu změnu, která je podle mého názoru nezbytná, pokud chceme jako Evropa přežít, protože tak, pokud bychom nic nezměnili a šlo by to tímto směrem, tímto stylem, no tak to skutečně se řítíme do záhuby a vidíte tu neschopnost těch politiků řešit ty problémy, které jsou třeba za poslední 3-4 roky v rámci té migrační krize, která tady je. A nikdo s tím nic nedělá, nikdo s tím nic vlastně
nechce řešit, pálit si ruce. Pak se dočtete takové zprávy, že bojovník Islámského státu jezdil do Rakouska na zotavenou a ještě mu to platili. No, no prostě zranění z války. Zranění no, z Islámského státu bojovník. Jako, ano. To skutečně to jsou neuvěřitelné věci, ano, které se pak dozvídáte a říkáte si, no tak je tohle to normální? No není, logicky to není normální. Proto chceme tu změnu, proto kandidujeme do toho Evropského parlamentu. Jenom ještě malou připomínku, velice krátkou. Jak jistě víme, v Londýně vládne Khan, to muslimský, je džihadista, ano, muslim. Ano, muslim. Džihad, on se hlásí k džihadu. A víte, já jsem nedávno dostal do ruky ty počty. Tam přišlo k volbám v těm komunálním v tom Londýně, přišlo jenom 31% lidí hlasovat. Ale když se to rozdělilo, tak tam přišlo 84% muslimů k volbám a jenom 13% těch bílých Angličanů. Tak mají samozřejmě v Londýně muslimského starostu. A mají v Londýně muslimského starostu. Přesně tak. O tom jsou i evropské volby. Tak dobrý večer. Co říkáte, že v Ústí nad Labem neustále čistí okolo paneláku nepořádek? Stálo to 3 miliony a dělej to cikáni. Mm-hmm. To už si nesmějí ani uklidit, ty cikáni, to za ně musíme uklízet jako stát. To je rasismus. Ani to nesmějí dělat, aby si uklidili. Víte, to je to, na co jsme upozorňovali v rámci třeba kampaně ke komunálním volbám, konkrétně když jsem kandidoval v Ústí nad Labem, a říkali jsme, že přece není možné, aby tady někdo dělal bordel, naschromáždil tuny odpadků kolem svého obydlí, aby to nakonec musel stát město platit ze svého. Takže to je ten dvojí metr, protože vy, když si někde naděláte bordel kolem svého domu, kde bydlíte, no tak budou po vás velice tvrdě nekompromisně a budou to chtít po vás, abyste to zaplatili, veškeré ty náklady, které s tím byly spojeny. Ale tady, jelikož se jedná o privilegovanou menšinu, o lidi, kteří si myslí, že si mohou dovolit vše, protože jim to stát toleroval a toleruje, no tak tady se neděje nic. Takže samozřejmě oni si pak myslí, že si to mohou dovolit. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Vandasi, co říkáte tomu, že se tvrdí, že na Novém Zélandu to byl jenom zase fake, že se to nestalo tak, jak nám to prezentovali, a že to má vyprovokovat muslimské útoky v Evropě? Tak já jsem samozřejmě... Dá se posluchačka Jarbila, abych... Já jsem samozřejmě ty informace také zachytil a objevilo se kolem toho určitě zajímavých informací, které se v normálních, když to řeknu, těch privilegovaných médiích neobjeví. Takže já už bych se dneska nedivil ničemu. Protože samozřejmě ono to má zase vyvolat za prvé soucit s těmi muslimy, to je jedna věc, a za druhé pak to může samozřejmě být vlna ospravedlňujících útoků, které se třeba chystají v západní Evropě nebo v jiných evropských zemích, a řekne se, no vidíte, to byla ta reakce na ten masakr na Novém Zélandě. Takže já bych se tomu nedivil, všechno je možné, nic nelze vyloučit, a skutečně vidíte, že dneska jde formou médií a různých věcí připravit cokoliv, cokoliv. Tady píše Jaroslav, že volit do Evropského parlamentu samozřejmě půjde, ale má strach, že volby ty K zmanipulují. Již jsme to zažili dvakrát, Jaroslav. Pane Jaroslave, víckrát ty volby byly zmanipulované podle mého názoru tak, jak vypadávaly u nás, na Slovensku, ve Švédsku, ještě někde mám takový dojem, že to taky vypadlo. Takže pane Vandasi, co říkáte na to zmanipulování voleb? No co? Tak víte, co se na to dá říct? Samozřejmě jako ty obavy jsou vždycky a mají i často reálný základ podle těch věcí, co se děly v minulosti a byli jsme toho svědky. Takže zase, ale není to o tom, že bychom prostě k těm volbám neměli jít. Tím pádem bychom dobrovolně vyklízeli pole. A víte, ono nějak jinak se manipuluje, když upravujete výsledky v počtu třeba, já nevím, stovek hlasů, a pokud vám přijde o, já nevím, 10 000, 100 000 víc voličů, tak potom je samozřejmě jakákoliv manipulace velice složitá, a tady si myslím, že
se určitě zužuje to pole těch možností, takže já apeluji právě, pojďte k volbám a pojďte dát najevo svůj názor, který máte. Ona se nic jiného proti taky nic nedá jiného, dělat, nic přesně jiného tak. Nemůžete. Další dotaz. Dobrý večer, pane Mendesi, jak se díváte na neustálé provokace NATO Ruské federaci? Nezdá se vám, že oni ty S chtějí vyprovokovat skutečně válku s Ruskem? A ty provokace jsou jasné a neustále se opakující a stupňující. A víte, já bych v této souvislosti připomněl, my jsme nedávno s velkou pompou, se to připomínalo, vlastně oslavili, v úvozovkách oslavili. Já to neslavil, rozhodně ne. Já taky ne. Vlastně měli výročí 20 let, kdy jsme vstoupili do Severoatlantické aliance. A skutečně mě je hanba za to, že jsme členy tohoto zločineckého paktu, protože my pořád máme opravdu hypoteticky na svých rukou krev nevinných civilistů v Jugoslávii, protože jsme se bohužel jako čerstvý člen aliance podíleli na tom masakru, na tom bombardování vymyšleném, na základě vymyšlených různých záminek na tom bombardování Jugoslávie, takže já se za to stydím a proto i my dlouhodobě prosazujeme vystoupení ze Severoatlantické aliance a určitě na to není žádná záruka míru a svobody, jak se neustále hovoří. Naopak je to organizace, která rozmíchávala různé válečné konflikty všude možně ve světě, takže určitě, jak říkám, prostě je to něco, s čím já nemohu souhlasit. Tak souhlas nám pan Jaroslav poslal SMS-kou. Ano. Já bych ještě úplně na závěr našeho pořadu řekl, se zeptal na jednu věc. Jak si myslíte, vy jste už jednou v eurovolbách získali 1%, jedno a nějaké drobné, a získali jste za to ten státní příspěvek. Domníváte se, pane předsedo, že byste mohli, já nepředpokládám, abych se přiznal, že dostanete 5%. To v současné době nehrozí. Ano. Ale na práci, záslužnou práci dělnické strany a především vás, by bylo potřeba, abyste aspoň dostali nějaký ten příspěvek. Myslíte si, že aspoň na to 1% dosáhnete? Samozřejmě těžko říct. Záleží skutečně, jaká bude volební účast. Já si myslím, že to je to rozhodující měřítko, podle kterého se to bude měřit, zdali úspěch nebo neúspěch. To si myslím, že je priorita. A jinak, co se týká, ano, máte pravdu, my jsme před 10 lety získali ten státní příspěvek. Samozřejmě jsme to využili jako strana, která nikdy neměla žádné movité sponzory a bohaté strýčky, tak jsme to využili na stranickou činnost. Nikdo z nás si za to nejel na dovolenou, ani jsme si nenakoupili drahá auta. Prostě použili jsme to na tisk letáků, novin. Prostě to, co šlo, ono také nešlo o žádnou astronomickou částku. Já pokud si vybavuji, tak to před těmi 10 lety činilo nějaký. Srovnejte si to s tím, co dostávají parlamentní strany na základě hlasů, to jsou 10milionové, 100milionové částky. My jsme měli 760 tisíc korun a to bylo jednou, co jsme dostali za tu dobu, co asi fungujeme. 1,04, že? Ano, přesně tak. Takže víte, z tohoto pohledu ta částka byla samozřejmě jako milá a milá. Ale milá byla. Milá, protože jsme si mohli dovolit natisknout víc letáků, novin. Ano. Prostě to, co jsme považovali za důležité, takže určitě bychom to uvítali i v tomto roce, ale jak říkám, budeme to měřit podle toho, zdali ti lidé najdou cestu k volbám nebo nenajdou. Nejdou. Já bych si přál, aby našli, ale nevím, nejsem úplně až v tomto směru optimistou, bohužel. Na rozdíl od všech předešlých voleb, pane předsedo, dnes mají ti lidé možnost volby. Před 5 lety jsme možnost volby neměli. Tam nebyla jedna jediná strana, kromě dělnické strany, která by byla vlastenecká. Kromě dělnické. Ale v té době, před 5 lety, na vás byl pořádán takový masivní hon, ano, že
mnoho lidí to odradilo, co si budeme povídat, ty, co to neznalo. Samozřejmě, to je prostě logické, protože samozřejmě, pokud o sobě slyšíte dnes a denně, jaký jste gauner, extremista, rasista, nácek, no tak ti lidé, když to sledují, tak samozřejmě si říkali, ježiš, to je asi dílo. A potom, když mě samozřejmě ti lidé poznají osobně a bavíme se o tom, no tak někteří lidé potom říkají, no ale vždyť oni o vás říkali, jaký jste extremista, rasista, vy jste normální člověk. Takže samozřejmě to je ta osobní zkušenost, to je ta osobní rovina, proto říkám, nedejte prostě na to, co o kom říkají v médiích, zkuste si najít tu cestu a zjistěte si, co ten či onen člověk nebo politická strana prosazuje a podle toho si udělejte sám úsudek, zdali si zaslouží vaši důvěru nebo ne. A právě proto tady ve Svobodném rádiu pan předseda dělnické strany vystupuje, aby se naši posluchači, a není jich málo, sami na vlastní uši přesvědčili o názorech a směřování dělnické strany. A já za tu možnost samozřejmě Svobodnému rádiu děkuji, protože skutečně je to velice pozitivní a máme ty reakce také velice dobré, takže já si myslím, že to je skutečně i poslání těchto opozičních médií, aby přinášeli opravdové necenzurované informace a v tomto směru si zasloužíte poděkování. Ještě jednou se uslyšíme před volbami v dubnu. Určitě, určitě domluvíme se a já se budu těšit opět na poslech s vámi, s posluchači a na setkání. Tak vážení přátelé, to bylo s předsedou dělnické strany sociální spravedlnosti pro dnešek všechno. Pane Vanda, si děkuji, že jste si udělal čas přijet sem k nám do studia. Velice rád. Protože to je vždycky lepší. Určitě, určitě. Skypu. A já vždycky sem rád jezdím, takže opět zase rád přijedu a hezký zbytek večera všem. Takže já se s vámi taky loučím a nepustím tu slibovanou písničku od Věry Špinarové, tu pustím zítra, protože je strašně dlouhá, já musím předávat vysílání dál. Takže ze studia Beta se s váma loučím já. Dobrou noc. Dobrou noc všem.